Pokud vás již dlouho trápí chuť na nějaký pořádný tříválec, jeden bychom tu pro vás měli. Big Show je online výherní automat od českých vývojářů z eGamingu, který kromě toho, že se jedná o velmi jednoduchý stroj s pouhou trojicí válců, je nabitý velmi příjemným obsahem. Je však hodný svého jména a dokáže udělat pořádnou show i pro spovíkané hráče, kteří si dnes mají možnost vybrat z opravdu široké nabídky virtuálních strojů. Hrací automat Big Show sadil na retroprezentaci a podle nás mu to docela vychází. Přestože grafika nepatří k tomu nejlepšímu, co se dnes v kasínech na internetu dá vidět, oči vás z ní bolet nebudou. Velmi dobře sedne do krabičky retro. Prim zde hrají ovocné symboly, ale celkově grafika odkazuje na kabarety z první poloviny minulého století a nám se tento kontrast docela líbil. Zvuky jsou při gaming hrách již tradičně slabší. Ačkoliv zde tematicky zapadají do tohoto prostředí a nejde jen o generické zvuky z nějaké audiobanky, jaké autoři používají v každém druhém online automatu. Škoda, že hudba zní pouze v případě výhry a i tehdy jen chvilinku. Již několikrát jsme zmínili, že Big Show je tříválcový online automat. Snaží se to trošku skrýt tím, že každý symbol ovoce na ploše je zdvojený, takže opticky to vypadá, jako by bylo válců víc. Jsou však opravdu jen tři. Tři jsou i řádky a také... Ale ne, nebojte se, výherních linií je naštěstí 5. Mohlo by jich být víc, ale to by zase asi bylo méně bonusů, o těch však až za chvíli. Na třech válcích toho s nějakými principy hry moc nevymyslíte. Big Show je klasika, kde je vaším úkolem vytočit tři stejné symboly na některé z výherních linií. Úplně jednoduché, ale samozřejmě je potřeba mít trochu štěstí. Ani ovládání nepředstavuje nějakou záludnou disciplínu. Právě naopak. E-gaming má ovládání zpracované výborně. To, co hráč potřebuje k rychlému ovládání hry Big Show, je dostupné přímo na hrací obrazovce. V momentě, kdy však zatoužíte po lepším managementu hraní, můžete vyjít do menu a tam si zvolit rozšířené možnosti. Při ovládání z hrací obrazovky si můžete pomocí šipek nahoru a dolů nastavit výšku sázky, následně spustit buď jednu herní otočku, nebo začít přes jednoduchý autoplay nekonečnou hru. V tomto případě se budou válce točit, dokud jej nevypnete. Víc možností pro náročnější hráče nabízí menu. Zde si můžete snadno nastavit i výšku sázky, zejména si však lze pohrát s autoplayem. Výši sázky si vyberete jedním kliknutím na přesnou hodnotu. Autoplay zase umožní nastavit si víc parametrů. Například při jakékoliv výhře, nebo jen při bonusové výhře, případně jen při otočce za příliš vysokou sázku. Přes menu můžete také hru Big Show razantně zrychlit, případně si změnit grafická nastavení či spustit hru na celé obrazovce. Bonusy automatu Big Show jsme již zmiňovali a ne náhodou. Na tříválcový automat jsou totiž více než slušné. Je zde Wild, nechybí Scatter, ba dokonce tady najdete i Mystery symbol. A Free Spiny samozřejmě také nechybí. Pojďme ale pěkně po pořadě. Wild symbol má podobu tanečnice a na válcích se zobrazuje rozdělení na tři části. Funguje stejně jako jinde. Pokud je součástí výherní kombinace na některé z výherních linií, nahrazuje jakýkoliv chybějící symbol, kromě scatter symbolu. To, že je symbol rozdělen na třetiny, umožňuje násobení výhry v linii. V závislosti na aktivní třetině symbolu, tak může výhru zvýšit až trojnásobně. Tanečnice však není jen wild symbolem. Jde i o scatter symbol a pokud se vám na válcích podaří zobrazit 3 tanečnice, získáváte až 15 free spinů. Co je ale nejlepší? Během trvání bonusové hry automatu Big Show se počet výherních linií zvětšuje až na 27, takže hon na výhry je podstatně jednodušší. Hra umožňuje získat i další free spiny během točení zdarma. A ještě jeden speciální symbol tady je. Vytočíte-li 3x zvonky, tedy Mystery symbol, získáte Mystery Win. Automat vám vyplatí náhodně vysokou výhru, jejíž hodnota je v rozmezí minimální a maximální výhry dle aktuální výherní tabulky. Online hrací automat Big Show svému jménu ostudu neudělal. Nabízí dokonce víc obsahu než běžný pětiválcový slot. Jde určitě o jeden z těch lepších online hracích automatů z dílny eGamingu a v případě, že vám tříválce sedí, neváhejte a roztočte jej. Pokud si ho chcete ještě před ostrým spuštěním vyzkoušet, využijte demo verzi, kterou nabízejí všechna dobrá online kasína.